tak my jsme přijeli do Třebíče s cílem jakkoliv bodovat. Pro nás by byl dobrý bod, dva by byly taky dobrý, tři jsou zlatý a to se nám povedlo. Já musím poděkovat klukům, jak ten zápas odmakali, dali na 110% a já myslím, že celý ten zápas rozhodli naše ubráněné oslabení, který v podstatě jsme zvládli na jedničku, že nedostali jsme ani jeden gol v oslabení, nedostali jsme potom ani jeden gol v 5-5 a zasloužili jsme, myslím, že vyhráli. Domácí trenér Kamil Pokorný. Tak my jsme v první třetině hodně faulovali, takže z naší strany jsme se nedostali do toho očekávaného tlaku. Měli jsme tam 4 zbytečné vyloučení a ve druhé třetině postupem času vypadalo to, že ten první gol byl hodně důležitý. My jsme sice měli víc ze hry v útočném pásmu, tlačili jsme se, neproměnili jsme tam nějakou šanci a pak jsme nechali soupeře odjet. Trestní střílení jsme ustáli, ale tohle varování nám nestačilo. Soupeř nám za minutu po naší obrovské šanci Vildy Vuriana odjel po druhý a samozřejmě už to potrestal. A ten první gol, jak jsem říkal, byl hodně důležitý. Soupeř celý zápas dobře brusil, hrál poctivý hokej a tímhle tím gólem se to jeho sebevědomí ještě zvedlo a samozřejmě my jsme trošku začali tápat. A ve třetí třetině, když se nám nepodařilo v prvních 5-6 minutách dostat do nějakého tlaku, tak pak už jsme nezvládali ani ty přesilové hry a už to nebylo k tomu, aby jsme ten zápas otočili. Měli jsme tam v té druhé třetině nějakou šanci, ale štěstíčko tam nebylo, to jsme si asi vybrali v Chrudimi v té druhé třetině, kdy jsme z 5 střelili 4 góly a dneska se to otočilo proti nám a uspěl soupeř, který poctivě celý zápas brusil, hrál bojovně a nakonec vyhrál. Pane Nováku, třetí letošní zápas Třebíčí, 3x plný úplný zisk, znamená to, že si věříte na Třebíč, máte nějaký speciální recept? Já nevím, to byste mohli říct, jestli věříme na Chomutov, že my s ním hráli roka, tak jsme ho porazili. Prostě nám to asi, ten jejich styl sedí a hraje se nám s nima dobře, no, tak abych tomu neviděl nic extra, protože se na každý zápas připravujeme, ale my taky můžeme prohrát doma se Šuperkem, takže ten tým je hodně mladý a podává dobrý výkony, ale občas udělají strašně individuální chyb, dneska je neudělali. Porazili jsme Třebíč a předtím v těch zápasech je taky neudělali. Když je udělali, tak jsme měli víc gólů, takže aby v tom neviděl to, že se nám daří jenom Třebíč. Prostě jsme 3x vyhráli. Francis teda před Furkem přednosti a Jardovi Suchanovi. Znáte to, že to je specialista na Třebíč. Vychytal i domácí vítězství. Tak specialista na Třebíč. Jarda teďka 10 dní nechytal. My jsme se dneska ráno rozhodli, že dáme přednost Jardovi, který je plný sil a on nám to takhle vrátil, správně bylo. Díky moc, Kamile, jenom na střílečce se objevuje Bartoš, nějaká šance, že by se v nejbližší době objevil? Tak, šance určitě je, ale to je poranění třísel, má za sebou nějakou dobu léčení a uvidíme, musí se nejdřív dostat do tréninku a potom poznat, jestli to drží a pak samozřejmě nabrat nějakou kondici, takže v nejbližších dnech to nevidím. Něco nového s Petrem Obržálkem? Tam se ten stav rapidně lepší, ale zase musí potrénovat nejdřív a pak ho můžeme pustit do zápasu. Díky moc, Čefovsku. Hezké svátky, pánové. Já taky. Já bych chtěl Kamilovi taky. On tady řekl zdraví trenéry, ale tak já bych se rozloučil a popřál tady všem Třebíči šťastný a veselý. Hodně štěstí, zdraví v novým roce, hezký Vánoce. Že my třeba pro dět trenéry zdravíme, když přijedou, že jo? Tady asi ne, takže my jsme šli pokratulovat trenérovi na Třebíči. Já říkám, že zdravíme. Byl tam pan Svoboda. Když přijedou trenéři, tak je pozdravíme. To normálně lidi dělají. Já za to nemůžu tě budu vyhodit. Já přijel to budu. To jsou 4 roky už. No právě, jo, Kováč se musí. Se někdo chová špatně, jak seš to ty. Jo, jak já mluvíš o Třebíči, jak mluvíš o hokeji. Já každýho trenéra pozdravím, když nám přijede. Jak mluvíš o hokeji o nás. Ty neumíš ani o noubrvou. Na ní došlo z ní hlmotnoci, to jste nejmo. No to je ono, přesně to si řekl.